teďka ještě nemám mikrofon, slyšíte mě všichni? Já si příště vezmu svůj. Já vás tady všechny vítám, dobré odpoledne v tomto krásném židenickém kostele. Jsem rád, že se nás tady sešlo tolik, že vás neodradil podzimní deštík. A vítám vás tady při příležitosti křtu našeho CDčka. CDčka z choly brněnské mládeže. Spousta kapel má ve zvyku křtít CDčko hnedka poté, co ho natočí. My bychom rádi vyjádřili, že naše CDčko považujeme opravdu za naše dítě. A stejně jako se děti křtí s určitým odstupem po narození, tak i křest našeho CDčka přichází s menším odstupem. Takže doufám, že dnešní odpoledne strávíme všichni příjemně. Já to nebudu moc zbytečně zdržovat hloupými řečmi, nebo i chytřejšími řečmi. A budeme dál zpívat spoustu těch písniček. Určitě všichni znáte z nejrůznějších katolických zpěvníků a jiných brožurek, nebo také již možná právě z našeho CDčka, takže klidně zpívejte s námi, my budeme rádi. Příjemný pane, taky jistě mnozí znáte. Ještě před ní bych rád nás trochu více představil. Jak jsem asi říkal a jak možná víte, jmenujeme se Schola brněnské mládeže, zkráceně SBM. Na našich internetových stránkách můžete jistě do knihy vzkazů nabízet různé vysvětlení té zkratky SBM, alternativní ke Schole brněnské mládeže. Z toho máme vždycky radost. Vede nás pan magistr, doktor, magistr několika škol Štěpán Ocholice. Trochu, kdybychom mohli zatleskat. Štěpán velmi poctivě a
zodpovědně vede naši scholu. Každý týden vlastně se schází, zhruba každý týden se schází, zkouší, až z nich teče. Zatímco orchestr neskouší každý týden tak, jak tu jsou dnes. My se většinou sejdeme až při příležitosti nějakého hraní, nebo krátce předtím, a tam se dáme nějak dohromady po určité době, kdy jsme spolu nehráli. Většina muzikantů v orchestru jsou profesionálové na slovo vzatí, a takže jsou takový kreativní a nemají problém s tím se rychle zapojit do rozjetého vlaku. Rád bych vypíchl ještě jednoho muže, a to Ondru Mučku. Ondro, trochu se postav, tak já tě vítám. Ondra Mučka se totiž také lvým podílem účastnil na tvorbě aranží, které dneska slyšíte. Takže tak. A půjdeme na tu písničku. Děkujeme. Další dvě písně, které vám teď zahrajeme, jsou na našem CDčku v sestavě vlastně pěti písní, které tvoří hudební doprovod k celé mši. Pochází od Jana Václava Renče a od jeho syna. Otec napsal slova, syn napsal hudbu. A my jsme vlastně tuto mši nahrali na to CDčko, protože se nám líbila, a taky protože ještě vlastně nikdo předtím nenahrál. Tak teď z ní uslyšíte část. Pokud budete chtít slyšet i ten zbytek, tak si kupte naše CDčko. Děkujeme.
ústa otvírá, jen pro píseň chvály. Králi tichý, píseň máj si ty sám. Jako tvé nebe a země, jsem já tvůj chrám. Chrámem duše ve mně ty sám. Thank you.
společně s SPMkou. Jak jste si všimli, tak vlastně SPMku tvoří z velké části také politickou část skupina VFL. Jsem zase rádi, že je radost s Štěpánem spolupracovat o všem, co se děje. Písničku, kterou vám zastáváme jako první, se jmenuje Jak přicházím z cest, a to vlastně taková reminiscence příběhu o Marko Kartnému synu. První píseň bude zpívat náš Ubeni, takže prosím pana Zbůrka. Nezapomeň na tak dobrá. Celou tvou
Musím učit, je to úplně jednoduché, jsou tam takové invokace,
odpovídají stejně tak, jako tehdy ten slepec, co se dával do krásné brány a čekal, až přijde Kristus. Pane,
Děkuji. Všechno, co vyká, ať chválí Hospodina.
Pojďme se tedy my dál připojit tak chvále. Myslím, že on nám bude rozumět. A teď mi dovolte na závěr možná takový malý blud. Bude nám rozumět, protože Bůh totiž nemluví. Bůh zpívá.
Dlouhé noci nad tvorbou toho našeho CDčka ve studiu s každým z nás, co jsme tam nahrávali, tam museli být i oni dva a hodně tomu dali.
Oba jsou to zasloužilí tatínkové, svědomití a dobří manželé a všechno. A všechny tyto věci dali kdyby na oltář a hodně se proto obětovali, takže bychom vám rádi poděkovali. Máme pro vás několik dárků. První dárek asi Janku z vášho nobyte. Máme pro vás takový malý dort ve tvaru kompa. Kompo je totiž taková ta bedna, přes kterou hrajeme my kytaristi. To se stalo takovým symbolem naší školy. Čtyři sourozence, takže jeho 100 kilo. Chci něco říct asi? Strašně rád mám překvapení. Teda bych to dopověděl, ty jsi mi teďka jako tak vyrušil, víš to jako. Ale, takže abyste věřili, že to s námi Štěpán nemá často jednoduché, tak během následujících 3 písní vám promítneme na tamto plátno fotky asi z celé éry, co působíme od roku 2003 až po současnost vlastně po hraní v Táboře a jinde. Takže můžete během našich písní svou pozornost mírně distribuovat i na levou část chrámové lodi. A tak, takže další písnička už bude s doprovodem fotografií.
To je důkaz, že ho přepadu. Děkujeme. Myslím, že nevidím tam teda. Tohle asi ještě z Kolína. Ano, tam, kde máme oranžová trička, tak to je akce setkání mládeže v Kolíně nad Rýnem. Tam, kde máme vínová trička, to je akce setkání mládeže v Táboře. Teďka právě další písnička bude hymna toho setkání v Táboře, takže opět, kdo jste tam byli, tak klidně zpívejte s námi.
zpívá. Tak jak se zdá, fotek je víc, než jsem čekal, takže se můžete těšit pohledem na ně ještě i během poslední písně. Myslím si, že po skončení koncertu si budete jistě moci naše CDčka zakoupit někde u východu. Bude prodávat ten šarmantní mládenec, co se uklání pod kazatelnou. Pokud byste se chtěli ještě na něco zeptat, tak určitě se můžete za námi zastavit. My se velmi rádi povídáme s neznámými lidmi a taky se rádi povídáme s těmi, které známe, takže prakticky všichni můžete přijít si s námi povídat. Popřípadně gratulovat Štěpánovi, on velmi rád přijímá gratulace k tomu všemu. Mě už teda si nenapadá, jestli nemáte ještě někdo něco, na to jsme zapomněli, ale prosím. Prý už nebudu moderovat, tak to bych si měl ještě užít, až bych vám řekl básničku. Ale to znamená, nechám vám potom. Dobře, takže poslední písnička o Happy Day. A děkujeme moc, teda, že jste přišli, jo, to je důležitý. Děkujeme moc, že jste všichni přišli. Opravdu z toho máme radost. Je pro nás velkým zadostiučiněním a podporou, když vidíme tolik lidí, kteří sem přijdou i v takové zimě. A ještě se během koncertu třeba usmívají a tleskají a dávají nám najevo, že to, co děláme, má nějaký smysl. Takže vám za to moc děkujeme. Přejeme vám všechno dobré do vašeho života a ať se vám daří. Naschledanou.
Mám říct, že dáme ještě jednu. Jak jsem říkal, že část naší skupiny orchestru jsou profesionálové, tak jsme tady i neprofesionálové, ale přestože jsme neprofesionálové až diletanti, tak s oblibou podnikáme exkurze do různých hudebních stylů. Následující píseň bude pokusem o fuzi křesťanské písně s rapem, nebo s hip-hopem, spíš s hip-hopem. Tak doufám, že se nám to podaří. Za tu píseň vděčíme Vášovi Zvěřinovi, který tady stojí. Takže další muž, kterého dneska vyzvedávám. Já s tím budu muset do příště něco udělat a nějak to vyrovnat. Solistka. Já ještě tam představím solisty. Pavlína Šestková, slečna, co zpívala většinu solo nahoře. Také je zvykem nějakým způsobem vyzdvihovat první houslistku, takže Maruška Zvěřinová, první houslistka. Ještě tak náhodně vyberu na posledním místě zase poslední čelo Štěpán Švestka. Říkáte vlastně nějak jinak, že? Jako to není, že sedíš poslední, takže jsi poslední, ale jsi vlastně taky první. Takže ještě krátký potlesk pro první čelo, teda Štěpán Šestka. Pak s námi zpíval ještě Jonáš, to možná netleskejte, to musíte tleskat už předtím. Ještě první bubny, první bicí Honza Blecha. Se nám v této písni představí chlapák Marek Švestka. Jak jde poznat, Švestkou jich je tady víc. Jsme za to rádi. Máme vás rádi. A už budeme chtěli zpívat, protože už je na čas. Protože je to